Vycházíme z nejmodernější teorie inteligence, která se jmenuje CHC teorie a která vlastně vnímá schopnosti jako takovou hierarchickou strukturu, kdy na tom pomyslném vrcholu je ta, řekněme, globální nebo celková inteligence. A my se snažíme tím naším systémem vlastně tyto jednotlivé hierarchicky uspořádané schopnosti mapovat. Systém GIS je určený pro, zjednodušeně řečeno, děti na prvním stupni základní školy. Naše diagnostické hry jsou v podstatě takové trošku převlečené testy, takže vycházíme často z nějakých už ověřených psychologických principů, které se používají vlastně v té psychologické diagnostice pro měření inteligence a intelektových schopností už léta. Tady jsme dali dohromady zajímavý multidisciplinární tým, který je složen z psychologů, psychodiagnostiků, psychometriků, ale i grafiků, herců a programátorů. A začali jsme vyvíjet něco, co se označuje jako herní počítačový komplexní diagnostický systém, který umí najít na dané děti v nejrůznějších oblastech. Ten systém jako takový se skládá vlastně z několika testů. Dá se říct, že mluvíme o psychodiagnostických metodách, které jsou ale pojaté jako jednoduché zábavné hry. Ten systém je inovativní především z toho důvodu, že v rámci České republiky jako první využívá ten princip herní diagnostiky. To znamená, že sice provádíme testování nějakých poznávacích schopností, ale tím, že pro ty děti je to zarámované jako hra, tak oni jsou daleko víc motivované, daleko méně stresované. Z toho důvodu vlastně pak i ty výsledky potenciálně mohou být daleko přesnější, protože právě všechny ty faktory, které by mohly ten výkon toho dítěte nějakým způsobem zkreslovat v tom klasickém testování, tak se nám takhle daří eliminovat. Samotná aplikace GIS se skládá ze 4 diagnostických her. První se jmenuje Glyfy a tajemné písmo a je zaměřená na logické usuzování. Druhá se jmenuje Lin a vesmírná navigace a ta je zaměřená na prostorové schopnosti. Třetí hra se zaměřuje na reakční čas a pracovní tempo. A ta poslední je takovým souborem miniher, jmenuje se Frida a podivuhodná galerie a je zaměřená na socioemoční dovednosti. Tím primárním kritériem pro nás je vlastně správnost řešení těch jednotlivých úloh, to znamená, kolik a které ty úlohy dítě vyřeší správně. Máte ve třídě 30 dětí, z nichž každé je jiné a řada z nich má speciální vzdělávací potřeby. Takže pro učitele je to skutečně extrémně náročné a vlastně často ani nereálné v tom velkém třídním kolektivu se individuálně věnovat každému, a tedy i těm nadaným. A bohužel se někdy stává to, že učitelé vlastně, jak jsou zatíženi těmi ostatními žáky, tak se primárně věnují těm, kteří mají nějaké problémy a mají pocit, že u těch nadaných vlastně žádný problém není, takže tam vlastně se tolik té péče nemusí věnovat. Ale ono to tak není. Ty děti, které nerozvíjí svůj potenciál, tak zakrní, vzniknou u nich ty socioemoční problémy, nenavážou vztah ke vzdělávání a je to velká škoda pro celou společnost.